Tak kde jsme skončili vůbec? Já nevím, protože jsem ještě neskontroloval edit u Resident Evil 4, protože já se toho strašně bojím, protože my jsme tam neměli zvuk, já to budu muset celý nadabovat. Fakt se na to netěším, už samozřejmě víte, jak to dopadlo, jo, ale můj plán momentálně je, že to celý předabuju. Fakt jsem to udělal, lidi? Vy jste teďka v budoucnosti, já teďka vůbec nevím, jak jsem to potom udělal. Řekněte mi, že to bylo dobrý. Kde jsme skončili? Těch panenek, jo, a tady vlastně ta krabice, že jo. Co tady, to jsme tady u toho jsme už byli, Kriste, no. Nejsou tam séra, ale jsou tam věci, jak to vyrobit, no ne? Okej, okay, Mišina tady se mnou tentokrát není a ani v dalším díle nebude, protože už se mnou nese natáčet tady tu hru. Má strach. Tak, jdeme zvednout telefon, co nám ta čičina řekne? No jasně, že jsme nenašli sérum. Ty vole, ona to položila. Ta svině to položila, tak já jí to říkat nebudu, ať si trhne, vole, já jsem to viděl stejně v minulém partu. Co to tady? Co to je za superpast, ty vole? Prach. Ty, já tady okrádám starou babku, která tady žije. Tak se otevřu tady tu blbost. Jo, já to mám něčím zatížit. Dáme tam prach. Tady to nemůžeš použít. Co kdybych já třeba dal, já nevím, tu lampičku do háje? Protože to je tady jediný, co mi to tady tíží. Ježíš, co to je za trapný mechanismus? Já mám fakt problém tohle vyřešit. Jdeme hledat nějakou chujovinu, která se mi určitě nebude vejít do inventáře, jenom kvůli tomu, abych dokázal otevřít dveře. A už se zvoní ten telefon. Bo, tak co to tady máme? No, řekni mi ty krávo, že potřebuji dělat ty věci. I just got done dealing with your mom and her fucking bugs. Wish you could have warned me. A teďka se stěžuje na jí mámu a na ty křečky, co tady chová. Žádný nenašel sérum, no jo. Bude muset nějaký vyrobit. A bude potřebovat z D-Series hlavu a ruku nebo co. Prošel si celý house, ty vole. Jasně, asi jsem procházel celý dům, když se jí tam snaží zabít nějaká babka, která se mi snaží vnutit koláčky, který upekla. Co třeba, kdybych si vzal nějaký to dítě, ty vole, to vypadá jako super závaží. Ty vole, ale jako really, come on man. Nemůžu třeba, já nevím, přeseknout třeba tohle, ano? Ne? By ta klika jenom na provázek, to je, stačilo by tady zatáhnout za provázek a odemklo by se to, ale to bych nebyl já, kdybych si nevyřešil hádanku. Ještě já se můžu vrátit, no to snad ne. Co ty bábo? To dělá nějaký bordel. Hej bábo. Musím tady prohledat úplně celý house, ty vole, abych našel od toho ty dementní séra. Číslo se, kolik to tady neprocházel minulým partu, ty vole, milionkrát. Ne. Dobrý. A se to vrátí. Hele, ale já chci zapálit a já o toho nemám žádnej benzín, Mišino, proč mi nenechala v tom nějaký plyn? Já, tady jsou ještě ty brouci. Auč, jdeme ti pavouci! Tyve, pak já že mám v bytě bordel, tyjo. Takže jdeme si dát lehký babka time a půjdeme tady za ní dolů. Má tam stejně udělala škvíru, protože bych nemohl jít za ní, že jo. Hej bábo, mám hlad. Jak mi řeknete babce, že máte... Co to je? What the fuck? Well, that's special. Tyjo. Ona se sebou udělala nějakýho pavouka, ne? Ale tyjo, z čeho se tady budu bránit s tím pižlátkem? Jo, hej, já do ničeho nemám munici. Mišino, proč jsi všechno vyplácala? Počkej, ale jsme měli prohledat celý ten house? Tyve, proč jdu zase ven? Jako nebyl jsem tady už. Jo, já jdu teďka do jiný části domu. I see. Tyve, tam zvrací nějaká žába. Oh, real nice, máme nějakou blbost. Pevné palivo, pojď mi. Yes. Máme teďka plamič. Oh, yeah. Teď jsem spokojený, teďka mám za sebe zase trošku lepší pocit. Tak já to dropnu tady za tu žábou, že? Halo. Kdo pak nám to tady kváká? Brána blokuje cestu dál. Cože? Tahle ta brána, počkej, řekněte mi to ještě jednou. Co? Fakt, že ta brána blokuje cestu dál? Nechcete mi třeba ještě říct, že třeba tady ta stěna blokuje cestu dál, ne? To se mi vůbec nelíbí, tady ta díra. Tímhle zazděným komínem může přijít kdokoliv. Třeba Santa. A já nevidím, že by venku sněžilo. A dementi pavouci, ale počkat, já vás podpálím, vy hajzli. Já chci ty věci. A zmizeli. Prostě se teleportovali. Já jsem je neviděl, oni byli úplně invisible. A tak víš co, já to tady jako podpálím lehoučce, že jo. Tak skoř, tak. Veřejnou náhle otevřít. To je hezký, že oni ty pavouci vždycky jako vlezou do toho zámku a pak jakoby nejdou z té druhé strany ty dveře otevřít. To je fakt jakože úplně fyzikálně možný, no. Fakt se mi líbí, jak ta hra všechny na ty aspekty myslí a opravdu chytře blokuje ty dveře.
Ty ona se nějak vytáhla, ne? Hele, čičino, co kdybych já tě třeba posekal? Ne, počkej, já si musím nabít, jo? Vydrž. Tak, god. Hele, proč co ona se natahovala, že najdou takhle takhle velká, vysoká, natáhla, pevné palivo? Tyve, já už se to nevejdu do inventáře ani. Já chci tady to palivo k sobě. Já, co to? Co je jí? What the? Tohle se mi teda nelíbí! Nazdárek! A asi mě kousla do krku a já přešel? Easy business říkáš? Tak co tady ten, co tady bříško? To vypadá jako docela věc, která jí bude škodit! A plamínek ti vadí, co ty číčino? Ježiši Kriste, ono to chodí na velkosti. Schoz ty vole! Jdeš do hajzlu. Ona z toho má prdel, tak to snad není možný. Dobré, dobré, vsákla se. Nemám nějaký léky? Ty by tak chtěli něco na kuť. Tak a hoď se to na tu prasku. Oh yeah. Co to tam? Oh shit. Tak ona tady rodí tady ty mouchy. Ne. Ty by tak to ne. Já tady zdechnu na mouchy. Odemkl si to, já jsem tak dobrý. Daj! Já to tady nechci. Tyba, vidím ti kalhotky, tyjo, to je docela nechutný. Takhle, co kdyby si třeba, já nevím, chcípla? Pls? Je, hele, praskla ti voda! Jo, hele, můžeme brát náboje do hořáku, tak rychle. Tak kde je, tyba? Tady je. Palivo do hořáčku! To tady máme, náboje do hořáčku. Ty vole, jak mě najednou zásobují tím palivem a je like. Ty mám jako upálit tu čarodějnici, ty vole. To všechno, co tady je. Come on, man. Je. Je. Kdo pak se nám nepřijí, kdo pak... What? Já ti můžu propadnout taky? Real nice. Tak budeš hořet, ty jo? Jsi nějaká rozpálená. Ta to chce. Oh, nice. Další munice. Oh, hi, Mark. Na co tak čumíš? Ježiš, a tam jenom civěla na to, jak já ještě podpalovat ksik. Nechceš třeba vzít čáru? Dobar. Plus. Přiznám se, že už tady nic dalšího dejít nemůžu. Takže buď ti mám zabít, anebo prostě mám odsad vzít čáru. Zkusím vzít čáru, protože náboj je málo. Ty celá hoříš, tak mi řekni jako, jak můžeš takhle... A dost už. A já umřu. Ne, ona bere čáru. Good. Dobré, zdráme. Nazdar, kočičko. Je. Je, no to jsem možná nelez úplně na místo, kam jsem chtěl. Kolik si myslíš, že mám náboju, ty vole? Umřu! Já tady umřu! Ješ! Dabu! Hořák. Yes! Žij! Ještě žij, ještě musím ostrojit pavoučky. Já vám tady pomůžu s tady tou skříní. Běžte, paní, nechte mě pracovat v klidu. Vidíte, co jste způsobila? Zase mi došli... Zase mi došli... Tady ty blbosti. Ne! Dementní moucha, ty vole. Ježiši Kriste, co tady zase chcete? Nepováhejte mi pořád. Jo, finally! Ona fakt chcípla! Ty kráso, to byla doba, ježiši! Cože, jsi zůstal? A z něj padla lucerna. Really? Ona sežrala lucernu? Ta ženská prostě sežrala lucernu a proto byla tak tlustá? Fakt! Bravo vývojáři této hry! Takže teďka jdeme zaháknout tu lucernu k těm dementním dveřím a dostaneme se dál, že? Hele, jdu narvat teďka tady ty blbosti sem. Věci se nepotřebuju, jako je třeba tohle. Prachy, rostliny, oddělovač nějaký dementní, tyhle get out, všecko vypadní. A klika, ta se bude určitě hodit v tom domě. Tak jo, jdeme použít tu dementní lampu. Lampu na lampu. Ty vole. To je opět tak super kretenský. Rozsvěť. Tady není nic. Já bych potřeboval docela nějakou chemikálii, abych si mohl vytvořit nějaký léky nebo chcípnu prostě insta. Je. Balónek. La da da da. Oh no, tady je zase ta plíseň černá. Někdo tady je. Já se liším takový divný kroky. Ale co? Průvan mi zavřel dveře. No, neblikej mi teďka, ty jedna blbá baterie. No jasně, teď jsem pohyzl. Mám se držet dál, jo? Je, tady ta krásná postýlka, domeček, ve kterým je... Co to sakra je? Budeme hledat nějaký podobný tvar tady tomu. To tady jako bylo prdlajs, jo? Bože, my se tak hrozně leknem.
No a vy se hlavně leknete, já zakřičím a vy z toho zahodíte mobily, tyjo, hnedka do kouta. Tak si jdem dát nějaký já nemám u sebe žádný stimulanty, do prčic. Tak to musíme najít fakt úplně sami. La ra ra ta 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 ta. Aha, už to vidím. Tady je škvíra. No nazdárek. Fuj, tyjo, ale co to je? To je ruka tý D-série. Ty vole, máme první část Céra. Díky za tvoji pravačku. Ajaj. Co kdybych jí střelil do nohy, myslíte, že jí to naučí? Ne. Ne, já ji nemůžu střelit, on dobrovolně tu zbraň dá takhle, když jakmile na ní namířím. Hej, kluci, co když nějakýho hráče opravdu napadne po tom jumpscaru, co tam nastavíme, že po ní zkusí střílet? Ty vole, to by bylo hajzlu. To by potom znamenalo, že přece ta stvůra musí utíct nebo umřít. No jo, tak jak to vyřešíme? Prostě jim zakážeme do ní střílet. Banda feťáků to vytvořila, banda feťáků, fakt. Do prčic! Hele, vsadím se s váma, že já vyběhnu ven, zabliká mi světlo, zhasne a holčička buď bude pryč, anebo ji budu mít před ksichtem. Jedno z toho. A nebo uteče někam a zmizí. Do prčic, já jsem čekal, že zatím něco bude, ale ne tady ta chodící plíseň. Co, funguje na tebe oheň? Nebo ti je úplně ukradený? Ježišu Kriste. Nechceš umřít, co? Jenom umři, plus. Jenom prostě pohodě umři. Ne, ale já na to nemám kapacitu. Já na tohle nemám kapacitu. Co se tak mohlo stát, když nemám žádnou munici? Doprčic. Doprčic. Tak jo, já tady zneškodním tuhle tu dementní plíseň, jo, dobrý. Prčic, já fakt na ničeho prostě nemám žádnou munici, ani to vyrobit tady nemůžu, prostě nemám nic. Hello there. Hello there. To já tě ubodám, ty vole, to ale pořád nechále. Se on se neumí prát s tím píšlátkem. Tak teďka schoř plus. Já ho nechám tady, hele, ať si tady hoří. Zdrhám. Kašlo nějaký stvůry, nemám na to munici. Nemůžu to zamknout? Ne, necháme to odevčený, protože abych dával pryč tu lampičku, abych to zamkl přece. Tady na to nemáme kapacitu programátoru, OK? Prostě není tolik feťáků, který se chtějí živit. Did you find it? Yeah, I got it. Jak úplně v pohodě, jo. Mám tu ruku, v pohodě. It'll be fine. After we make it, we can get out of here. Together. I'll be waiting for you in the trailer. A tady ta čičina, to je možná ta Zoe. Vypadá to, že ona schovaná tady někde v tom domě a nechává mě dělat špinovou práci, protože je moc podělaná na to. Každopádně já si to chci teďka prosím pěkně uložit, protože jsem už toho prošel docela dost. No, prostě já to tady utnu a utnu si to a uložím to potom. Dámy a pánové, děkuji, že jste se koukali. Uvidíme se příštího partu. Zatím, jo, a příští party jde určitě dřív. Zatím, čus.